Přibližně 220 soch spravuje v hlavním městě Galerie hlavního města Prahy. Mezi nimi jsou ty nejvzácnější, jako je socha svatého Václava na Václavském náměstí nebo pomník mistra Jana Husa na náměstí Staroměstském. Hlavní město letos vynaloží rekordní sumu právě na rekonstrukci těchto veřejných plastik. 10 milionů korun na sochy po Praze a 5 milionů je vynaloženo na restaurování soch Karlova mostu. A musíme říct, že je to za poslední roky nejvyšší částka. A dříve se to pohybovalo někde kolem 7-8 milionů korun, ale my si myslíme, že opravdu je třeba, aby se co nejvíce soch restaurovalo. Je to připomínka a je to odkaz minulým generacím. Nejvíc se letos investuje do restaurování pomníku Jana Palackého na Palackého náměstí. Je to dokončení restaurování bronzových sousoší na Palackého pomníku, které sice v minulosti prošlo částečným restaurováním, ale nebylo dokončeno restaurování vnitřku těch bronzových skupin. To bychom letos měli dokončit ideálně už k podzimnímu výročí České republiky. Obnovy soch a pomníků probíhají i jinde ve městě. Sousoší na Pražském Vyšehradě, tam sice tedy práce skončí pravděpodobně v polovině příštího roku, ale už nyní zahajujeme. Pak je to významné restaurování pomníku, na který se dlouho zapomínalo, což je pomník sanitářům na Karlově náměstí v areálu nemocnice. Podle kurátorky sbírky veřejné plastiky se pražské sochy a pomníky ve správě Galerie hlavního města Prahy dostávají do stavu, kdy se už neřeší akutní havárie a práce se tak bude soustřeďovat na preventivní konzervování a restaurování, tak aby se předcházelo haváriím a destrukcím. Lukáš Kubát, Televize Praha.